vždycky jdeš svou vlastní cestou. Ty víš odkud a kam. A mapa ví kudy. Někdy chceš pěšky, jindy letět na kole a potřebuješ různý mapy. Když jdeš sám, můžeš to sdílet s kámošem a ani offline nestratíš směr. Ještě nemáš dost? Mapa pro Freeride ti vystřelí adrenalin do nebe. Locus Map má mapu i pro tebe. Locus Map. Všechna dobrodružství v jedné mapce.